Vítejte na mém kanále. Dnes vám ukážu, jak vytvořit nádherné pletené šatičky pro vaše nejmenší. Tyto šatičky jsou ideální pro jedno až dvouměsíční dítě a jejich výroba je překvapivě jednoduchá. Šatičky jsou v horní části pleteny raglánem, což zajišťuje pohodlné a pružné přizpůsobení pro dítě. Tyto šatičky jsou nejen krásné, ale také praktické a pohodlné. Vzor trojlístku dodává šatičkám elegantní vzhled, zatímco měkká příze Alize Baby Wool zaručuje, že vaše dítě bude v teple a pohodlí. A díky jednoduchému postupu si můžete být jisti, že zvládnete každou část výroby, i když jste v pletení nováček. Použila jsem kruhové jehlice číslo 4. Na šatičky budete potřebovat pouze dvě klubička příze. Šatičky jsou vybaveny zapínáním na zádech pomocí krásných dřevěných knoflíčků. Připojte se ke mně a zjistěte, jak krok za krokem vytvořit tento nádherný a praktický kousek pro vaše děťátko. Pokud se vám výrobek líbí, tak se nezapomeňte přihlásit k odběru mého kanálu pro další návody a inspiraci. Na jehlice si naberu 88 ok. Mám nabráno 88 ok. A teď budu plést 6 řad pružným vzorem, to znamená oko hladce, oko obratce. Krajové oko vždycky sejmu a pletu hladce, obratce, hladce, obratce. Do konce řady pletu pružným vzorem oko hladce, oko obratce. A poslední krajové oko pletu vždycky obratce. A pokračuju druhou řadou. Krajové oko vždycky sejmu a pletu pružným vzorem oko hladce, oko obratce. Nad hladce pletu hladce a nad obratce obratce. Celkem upletu 6 řad pružným vzorem. A v této řadě budu přidávat už oka na raglán. První oko sejmu a upletu 13 ok hladce. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nabereme si jedno očko takto. Jedno oko hladce. A zase jedno oko naberu. Teď na rukávek 15 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A zase si naberu očko. Na raglán upletu hladce. Naberu oko. Teď si tady můžu přidat marker. A
a upletu 26 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 a těchto 26 si také oddělím markerem. Teď si očko nahodím na raglám, upletu hladce, zase si jedno nahodím. Patnáct ok rukávu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Očko nahodím. Upletu hladce. A očko nahodím. Teď 13 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5. 6 a poslední krajové oko obratce. A pokračuju po rubové straně. Tady z kraje bude vždycky 5 oček léga a z druhé strany na konci taky 5 oček léga. To znamená, že těchto 5 oček budu plést z obou stran hladce. Nepočítám do nich krajové oko, to sejmu a upletu 5 oček hladce. 2, 3, 4. A těchto 5 oček budu plést vždycky hladce. Zbývající oka pletu obratce. Nahazovaná očka taky pletu obratce. A 5 oček légy zase upletu hladce. Krajové 2, 4, 5. Tak 5 oček hladce. A poslední krajové pletu vždycky obratce. A pokračuju na lícové straně, kde budu zase přidávat očka na raglán. Krajové oko si sejmu. Tady mám zase 5 oček légy, to znamená pletu 5 oček hladce. Čtyři,
No teď je to 14 oček, krajové a 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Kde si oko zase nahodím. A možná bude jednodušší, když si vždycky v té raglánové linii zavěsím marker. Oko upletu hladce. Tak si to očko tady takhle oddělím. Oko nahodím a pokračuju pletení rukávu. Tak tady mám zase raglánovou linii, takže jedno oko s ní upletu. Oko nahodím. Zavěsím si marker. Dvacet šest. Tak a tady oko pletu. Oko nahodím. A oddělím si to raglánové oko, které pletu hladce. A pokračuju pletením rukávku. Zrubové strany pletu. Krajové oko sejmu, pět ok pletu hladce légu. Mám dvě, tři, čtyři, pět.
a ostatní oko pletu obratce. Všechna i nahazovaná oka pletu obratce. Tady mi ťukají ty korálky o stůl, tak si je vyměním za plastové bárky. A pět ok léky zase opletu hladce. Krajové oko obratce. A tímto způsobem budu pokračovat, kde si tady na raglánu budu vždycky přidávat dvě oka a budu plést do počtu ok 26 na předním díle plus jedno krajové. Vychází to do výšky 7 cm. Vždycky v lícové řadě budu přidávat oka na raglán. A pořád pletu stejně. Krajové oko sejmu, pět ok léky upletu hladce. Pletu hladce přední díl. Nahodím oko, pletu hladce, nahodím oko a pokračuju rukávkem.
Nahodím pletu hladce. Nahodím přidávám do té doby, dokud na předním díle nebudu mít 26 ok plus jedno krajové. A přidávám tímto způsobem. Prostřední pletu hladce. A očka přidávám tímto způsobem. Pokud budete očka nahazovat, budou se vám tady tvořit dírky, což ovšem není úplně na škodu. Pokud se vám budou dírky líbit v raglánu, tak si je tam udělejte nahazováním tímto způsobem. Pokračuju pletením rukávku. A před markerem si zase oko přidám. Prostřední oko raglánu upletu hladce. A zase si oko přidám. Pokračuju v pletení zadního dílu. Před markerem zase přidám jedno oko na raglán. Prostřední upletu hladce. A zase přidám oko. Pokračuju v pletení druhého rukávku. Zase přidám na raglán. Prostřední raglánové oko hladce. A další oko na raglán. Pokračuju v pletení druhého předního dílu. A oka légy taky hladce. Poslední krajové oko obrace. A tímto způsobem přidávám na raglán v každé lícové řadě. Pak si tady ještě nezapomeňte vyplést dírky na knoflíčky.
zrubové strany pletu. Oko sejmu, 5 ok hladce na légu, ostatní oka všech na obratce, i nahazovaná, i prostřední oko raglánu pletu obratce v rubové straně. A zase až na konec, pořád obratce, až posledních 5 ok vleze pletu hladce, poslední krajové obratce. A přidávám oka na raglán, dokud nebudu mít tady 26 ok plus jedno krajové. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Takže ještě čtyřikrát budu přidávat na raglán. Šatičky budou vzadu na propínání, takže tady dělám dírky na knoflíčky. Ukážu vám, jakým způsobem je tady dělám. Tady mám 5 oček na légu. Takže si pletu jedno hladce, po druhé hladce, nahodím a tahle dvě oka spletu hladce. Hladce a poslední krajové obratce. Zrubové strany pletu. Krajové oko sejmu a pletu hladce. A nahozené oko taky hladce. 4, 5 oček légy. A dále pokračuju obratce. A v jaké vzdálenosti si budete dírky vyplétat, záleží čistě na vás. Mám přidaná oka na raglán a tady to vychází celkem 9 cm. Pravý zadní díl má teď 26 oček plus jedno krajové. Jedno oko je tady na raglán. Na rukáv vyšlo 41 oček. Zase tady je jedno na raglán. Na přední díl vyšlo 59 oček. Jedno na raglán. Další rukávek 41 oček, jedno na raglán. A druhý zadní díl zase 26 ok plus jedno krajové. Teď budu pokračovat v pletení rukávku, kde si oka uberu a vypletu si pružný vzor. Krajové oko sejmu, pletu 5 ok légy hladce, 1, 2, 3, 4, 5. Dále pokračuju hladce až k markru. U zadního dílu ještě oko přidám, marker si přesunu, u rukávku už oka přidávat nebudu a plast budu následovně. Hladce, obratce, hladce a dvě oka spletu obratce. Hladce, obratce, hladce a dvě oka spletu, obratce.
dvě oka spletu. Obrat se. A pokračuju hladce. Obrat se. Hladce. A dvě oka zase spletu. Obrat se. Hladce. Obrat se. Hladce. A dvě oka spletu. Obrat se. Takovým způsobem si ubírám oka na rukávku. Hladce. Obrat se. Hladce. A dvě oka spletu. Obrat se. Hladce. Obrat se. Hladce. A dvě oka spletu. Obrat se. Nepřidávám. A přidám si zase tady k přednímu dílu oka. Pokračuju hladce. Tady si zase k přednímu dílu ještě očko přidám. A u druhého rukávku pokračuju stejně. Hladce. Obrat se, hladce a dvě oka spletu. Obrat se. Hladce. Obrat se, hladce a dvě oka spletu. Obrat se. Hladce, obrat se, hladce a dvě oka spletu, obrat se. Rukávku nepřidávám. Přidám si zase u zadního dílu. A pokračuju.
dále budu pokračovat stejně. V rubové straně oka přidávat nebudu, v lícové straně si tady ještě oka přidám na zadní díly, na přední díl, na zadní díly a na přední díl. Na rukávky přidávat nebudu a pletu pružným vzorem, hladce obrace celkem 6 řad. Takže jednu už mám upletenou, takže ještě 5. Mám upleteno 6 řad pružného vzoru a teď budu očka na rukávech uzavírat. Pokračuju v pletení zadního dílu, krajové oko sejmu, 5 oklégy upletu hladce, pokračuju hladce, k této fázi už oka nepřidávám. Marker si můžu odložit a oko raglánu připletu k zadnímu dílu. A oka budu uzavírat elastickým způsobem. Obrácené oko nahazuju tímto způsobem. A přetáhnu nahození. A ještě tady první očko. K hladce nahodím k sobě, pletu hladce, nahozené oko přetáhnu a první oko přetáhnu. Od sebe a přetáhnu. Před hladkým okem nahodím k sobě, upletu, nahozené očko přitáhnu a očko před ním taky přitáhnu. Obratce nahodím od sebe, nahození přes oko přetáhnu a předchozí oko přetáhnu. Před hladkým okem nahodím k sobě, upletu hladce, nahození přetáhnu a předchozí oko přetáhnu. Obratce nahodím od sebe, upletu obratce, nahozené oko přetáhnu a předchozí oko přetáhnu. Před hladkým okem nahodím k sobě, upletu, nahozené oko přetáhnu a předchozí oko přetáhnu. Před obráceným okem nahodím od sebe, pletu obráceně, oko přetáhnu nahozené a předchozí oko taky ještě přetáhnu. Před hladkým okem nahodím k sobě,
nahození přetáhnu a předchozí oko přetáhnu. Tak tímto mám jeden rukávek uzavřený. A tady tohle očko si ještě přidám k přednímu dílu. Pokračuju hladce a stejně elastickým způsobem uzavřu i druhý rukávek. K oka rukávu mám uzavřena. A teď budu pokračovat tímto způsobem. Jsem na rubové straně. Krajové oko sejmu. Pět ok léky upletu hladce. A dále pokračuju hladce. Nedopletu poslední oko před uzavřeným rukávkem, abych mohla zadní díly spojit s předním. Nedopletu tohle oko. A spletu tahle dvě oka hladce. Utáhnu, aby se mi tady netvořila dírka a pokračuju zase hladce. A zase nedopletu jedno oko před rukávkem. Tady si stejným způsobem spojím přední díl se zadním. Poslední a první oko. Spletu hladce, utáhnu a pokračuju hladce. Dopletu légu pět ok hladce. A krajové oko upletu obratce. A ještě si upletu dvě řady jen hladce. Po lícové straně hladce i po rubové straně hladce. Sejmu pět ok hladce. A pokračuju hladce. A upletu si celkem 4 hladké řady. Tohle třetí.
spletu třetí hladkou řadu. A ještě si upletu jednu. Tak mám upleteny čtyři řady jen hladce vroubkovým vzorem. A v této další řadě si budu přidávat oka na vzor. Já si ještě v této řadě budu vyplétat dírku na knoflíček. Mám to tady po 8 drážkách. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A v 8 vyplétám dírku. A oka budu přidávat následujícím způsobem. Zase jedno oko sejmu. Zase krajové oko sejmu a 5 ok légy upletu hladce. Tak teď si oko přidám. A upletu 3 oka hladce. A zase si jedno oko přidám. 3 oka hladce. A oko přidám. Tři oka hladce. A oko přidám. A tak to budu pokračovat až na konec řady. Vždycky po třech očkách jedno přidám. Sejdeme se na konci řady, abychom se podívali, jak nám tam ta očka vyjdou. Tak tady jsem na konci řady. Teď jsem přidala krajové oko, 2, 4, 5 oček légy. A tady mi vychází 1, 2, 3 a přidat. 1 a přidat. A tady mám očka légy, tady si budu vyplétat zase dírku. 1, 2, 2 oka spletu, nahodím hladce a obrace. Z rubové strany pletu všechna oka obrace. Kromě légy samozřejmě sejmu a légu pletu hladce i nahozené očko. Tak 2, 4, 5 a teď už pletu obrace. Všechna oka až do légy pletu obrace. Légu na konci řady zase 5 ok hladce a poslední krajové obrace. I přidaná očka pletu obrace. K této řadě už budu vyplétat vzor. Krajové oko sejmu. 5 ok légy hladce. 2 ještě dalších 5 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5.
nahodit od sebe a tři oka spletu hladce. Nahodit od sebe, devět ok hladce. Devět. Nahodit od sebe a tři oka splést hladce. Nahodit devět ok hladce. Nahodit a zase tři oka hladce. Nahodit devět hladce. Nahodit a tři oka splést hladce. Nahodit devět hladce. Nahodit a tři splést hladce. A sejdeme se na konci řady. Devět, jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Nahodit. A tady mě musí vyjít jedno krajové oko, dva, čtyři, pět na lágu. A tady mě zbyly čtyři oka, takže si upletu tyhle. Takže si tyhle čtyři oka spletu hladce. A dále pokračuju légou. Z rubové strany pletu všechna oka, obratce až na légu. To pletu vždycky stejně. Krajové oko sejmu a pletu pět ok hladce. A dále pokračuju obratce. Pletu až do konce řady obratce. Krajové oko sejmu, pět ok légy upletu hladce. Jedno oko hladce. Nahodím. A z jednoho oka vypletu tři. Jednou nahodím a tři sejmu z jehlice. Tři oka spletu hladce. Tři oka hladce. Jedna, dvě, tři. Tři zase spletu hladce. A teď ze tří ok vypletu devět. To znamená, že naberu tyhle tři oka. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm,
8, 9 a stáhnu. A teď 3 oka spletu hladce. Tři oka hladce, 1, 2, 3. Tři oka spletu hladce. A ze tří ok zase vypletu 9. Takže naberu ta tři oka. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a stáhnu. A pokračuju 3 oka spletu hladce. Tři oka hladce. Tři oka spletu hladce. A ze tří ok vypletu 9. Jedna, dvě, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 3 oka spletu hladce. Tři oka upletu hladce. Tři oka spletu hladce. A ze tří ok vypletu 9. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět a stáhnu. A zase tři oka spletu hladce. A zase tři oka spletu hladce. Tři oka hladce. 1, 2, 3. Tři oka spletu hladce. A ze tří vypletu 9. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. A stáhnu. Tři oka spletu hladce.
tři oka spletu hladce, tři oka hladce, tři oka spletu hladce, a ze tří vypletu 9. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. A stáhnu. Tři oka spletu hladce. Tři oka spletu hladce. Tři oka hladce. Tři spletu hladce, a ze tří vypletu 9. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, 9. 2, 4, 6, 8, 9. Tři spletu hladce. Tři spletu hladce, tři hladce, tři spletu hladce, a ze tří vypletu 9. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, 9 a stáhnu. Tři, tři spletu hladce, tři hladce, tři spletu hladce, a ze tří vypletu 9. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, 9 a stáhnu. Tři spletu hladce, tři hladce, tři spletu hladce, a ze tří vypletu zase 9. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, 9 a stáhnu. Tři spletu hladce, tři hladce,
kteří spletu hladce. A ze 3 vypletu 9. Jedna, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a stáhnu. Tak a teď se musím podívat, jak mě to tady vychází. Krajové oko 2, 4, 5. A tady mi zbylo 5 ok, to znamená, že 3 oka spletu hladce. Dvě oka hladce. 5 ok légy hladce. A krajové obratce. Z rubové strany krajové oko sejmu. 5 ok légy pletu hladce. A všechna ostatní oka obratce. Všechna i ta nahazovaná pletu obratce. Každé oko z rubové strany pletu obratce. Všechna oka obratce. Tak další řada. Krajové oko sejmu. 5 ok légy pletu hladce. Tak 5 ok légy hladce. 2 oka hladce. 2 oka hladce. A teď pokračuju vzorem. 1 oko hladce. 2 oka hladce splést s náklonem vlevo. 1 oko hladce.
dvě oka splést s náklonem vpravo. Tři oka hladce. Nahodit. Tři hladce. Nahodit. A dvě hladce. A pokračuju. Jedno oko hladce, dvě oka splést s náklonem vlevo, oko hladce, dvě oka splést s náklonem vpravo, dvě oka splést s náklonem vpravo, tři oka hladce, nahodit, tři oka hladce, nahodit a dvě oka hladce. A zase opakuju. Jedno oko hladce, dvě oka spletu s náklonem vlevo, jedno oko hladce, dvě oka spletu s náklonem vpravo, tři oka hladce, nahodit, tři oka hladce, nahodit a dvě oka hladce. A zase opakuju. Jedno oko hladce, dvě oka spletu s náklonem vlevo, jedno oko hladce, dvě oka spletu s náklonem vpravo. Tři oka hladce. Nahodit, tři oka hladce. Nahodit, dvě oka hladce. Jedno oko hladce, dvě oka spletu hladce s náklonem vlevo, oko hladce, dvě oka spletu s náklonem vpravo, tři oka hladce, nahodím, tři oka hladce, nahodím, dvě oka hladce. Oko hladce, dvě oka splést s náklonem vlevo, oko hladce, dvě oka splést s náklonem vpravo. Tři hladce. Nahodit, tři hladce. Nahodit, dvě hladce.
jedno latce, dvě oka spletu s náklonem vlevo, latce, dvě oka spletu s náklonem vpravo, tři latce, nahodit tři latce, nahodit dvě latce. Oko hladce, dvě oka splést hladce s náklonem vlevo, hladce, dvě oka splést s náklonem vpravo, tři oka hladce, nahodit tři oka hladce, nahodit dvě oka hladce. Hladce. Dvě splést s náklonem vlevo. Hladce. Dvě splést s náklonem vpravo. Hladce, nahodit tři hladce, nahodit dvě hladce, k oko hladce, dvě s náklonem vlevo, hladce, dvě s náklonem vpravo, tři hladce, nahodit tři hladce, nahodit dvě hladce. Hladce, dvě s náklonem vlevo, hladce, dvě s náklonem vpravo, tři hladce, nahodit tři hladce, nahodit dvě hladce. Krajové 2, 4, 5 a zůstaly mi tady 4 oka a ty upletu. Jedno hladce, dvě oka spletu s náklonem vlevo a jedno hladce. A dále pokračuju 5 ok léga. 2, 3, 4, 5 a krajové oko obrace. Rubovou stranu pletu zase všechny oka, kromě légy, obrace. Takže léga 5 ok hladce. A zbývající oka všechna obrace. Až do konce řady, kde posledních 5 ok légy pletu zase hladce a poslední krajové oko obrace. Takže všechna oka obrace. Dále budu pokračovat 7. řadou.
krajové oko sejmu, 5 ok légy upletu hladce, 2 oka hladce, 1, 2, nahodit, 1 oko hladce, nahodit. A teď spletu 3 oka hladce s náklonem vlevo. Ještě jednou 3 oka hladce s náklonem vlevo. A ještě jednou 3 oka hladce s náklonem vlevo. Dále nahodit, 1 oko hladce, nahodit, 3 oka hladce, nahodit a 1 oko hladce. A ještě nahodit. A dále pokračuju zase 3 oka, spletu hladce s náklonem vlevo, další 3 oka spletu, s náklonem vlevo a po třetí spletu 3 oka s náklonem vlevo. Nahodit oko hladce, nahodit 3 oka hladce, nahodit oko hladce, nahodit a znovu opakuju 3 oka spletu hladce s náklonem vlevo. Další 3 oka spletu s náklonem vlevo. A ještě jednou. Nahodit oko hladce. Nahodit 3 oka hladce. Nahodit 1 oko hladce, nahodit. A pokračuju zase. 3 oka spletu hladce s náklonem vlevo. Po druhé spletu s náklonem vlevo. A po třetí. A zase se opakuji. Nahodit oko hladce, nahodit 3 oka hladce. Nahodit oko hladce. Nahodit. Tři spletu. Po druhé tři spletu. A po třetí.
nahodím oko hladce, nahodím tři oka hladce. Nahodím oko hladce, nahodím a tři spletu. Jednou. Dvakrát. Nahodit oko hladce, nahodit tři oka hladce, nahodit oko hladce, nahodit a splétat. Jednou tři, po druhé tři. Po třetí tři. Nahodit oko hladce. Nahodit tři oka hladce. Nahodit oko hladce. Nahodit a tři splétat. Dvakrát. Třikrát. Nahodit oko hladce, nahodit tři hladce, nahodit oko hladce, nahodit a splést. Tři. S náklonem vlevo. Další tři. A ještě jednou tři. A zase nahodit hladce, nahodit tři hladce. Nahodit. Jednou hladce, nahodit a tři splétat. Jednou. Dvakrát. Třikrát. Nahodit hladce, nahodit. Tři hladce. Nahodit jednou hladce. Nahodit a splétat. Jednou. Dvakrát. Třikrát. Nahodit hladce.
nahodit jednou hladce, nahodit. A tady mi zbývá krajové oko, 2, 4, 5 oček na légu a 5 oček před koncem. A ty udělám tak, že 3 spletu s náklonem vlevo a 2 spletu s náklonem vlevo. 5 oček légy pletu hladce. A krajové oko obrace. A dále pokračuju rubovou stranou, kde pletu oko sejmu. 5 oglék i pletu hladce. A všechna zbývající oka pletu obrace. Tak a pletu zase až do konce řady. Všechna oka obrace, jen légu pletu. Vždycky hladce, krajové oko, potom poslední obrace. A sejdeme se v 9. řadě. K 9. řada, krajové sejmu, 5 ok légy pletu hladce. Teď spletu 2 oka hladce s náklonem vpravo. Nahodím a upletu 9 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. Nahodím a 3 oka spletu hladce s náklonem vlevo. Nahodím 9 ok hladce. Nahodím a 3 oka spletu hladce s náklonem vlevo. Nahodím 9 ok hladce. Nahodím a 3 oka spletu hladce s náklonem vlevo. Nahodím 9 ok hladce. Nahodím a 3 oka spletu hladce s náklonem vlevo. Nahodím 9 ok hladce.
Nahodím 3 oka spletu. Nahodím 9 ok hladce. Nahodím 3 spletu. Nahodím 9 hladce. Nahodím 3 spletu hladce s náklonem vlevo. Nahodím 9 hladce. Nahodím 3 spletu. Nahodím 9 hladce. Nahodím 3 spletu. Nahodím 9 hladce. Nahodím 3 spletu. Nahodím 9 hladce. Nahodím a 3 spletu hladce. A na konci řady mi zbylo krajové oko, 2, 4, 5 ok légy a 2, 4, 5 ok. A ty upletu tak, že nahodím a všech 5 posledních upletu hladce. Ještě nahodím a všech 5 posledních ok vzoru upletu hladce. Dále potom pletu 5 ok légy hladce a krajové obratce.
Zrubové strany pletu zase stejně, krajové oko. Sejmu 5 oglégy, pletu hladce. A zbývající oka obrace. A zase až do légy, kterou pletu vždycky hladce. Nezapomínám si vyplétat dírky na knoflíčky. Záleží na vás, kolik knoflíčku budete chtít. Tak pokračuju obrace. A sejdeme se v 11. řadě. 11. řada. Sejmu 5 hladce. Dvě oka hladce. A tři oka spletu s náklonem vlevo. A dále budu pokračovat vzorem. A bude to ze tří ok, zase upletu, ze tří ok vypletu 9. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět a stáhnu. Tři oka spletu hladce s náklonem vlevo. Tři oka upletu hladce. A tři oka spletu s náklonem vpravo. Ze tří vypletu 9. Pět, šest, sedm, osm, devět a stáhnu. Tři oka spletu s náklonem vlevo. Tři oka upletu hladce. A tři oka spletu s náklonem vpravo. Ze tří 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a stáhnu. Tři upletu s náklonem vlevo.
přihladce. A 3 s náklonem vpravo. A zase pokračuju stejně. Ze 3 ok upletu 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3 oka spletu s náklonem vlevo. Oka upletu hladce a 3 oka spletu s náklonem vpravo. A tímto způsobem pokračuju až do konce řady. Sejdeme se na konci řady. Jsem na konci řady a mám tady krajové oko a 5 ok legy. Zbyly mi tady 2 oka. Z jednoho oka vypletu 3. 1, 2, 3. Nahodím a upletu hladce. A zbývající oka legy pletu hladce. Poslední krajové obrace. Hrubová strana zase stejně. Léga. A všechna oka obrace. Tak všechna oka obrace. Sejdeme se ve 13. řadě. 13. řada. Upletu légu. A upletu jedno oko hladce. A 2 oka spletu hladce s náklonem vpravo. A pokračuju vzorem 3 oka hladce. Nahodit 3 oka hladce. Nahodit 3 oka hladce. A 2 oka spletu s náklonem vlevo. Jedno oko hladce. A 2 oka spletu s náklonem vpravo. A pokračuju 3 oka hladce. Nahodit 3 oka hladce. Nahodit 3 oka hladce. Dvě oka spletu s náklonem vlevo.
jedno oko hladce a dvě oka spletu s náklonem vpravo. Tři oka hladce. Nahodím tři oka hladce. Nahodím tři oka hladce. Dvě oka spletu s náklonem vlevo. Jedno oko hladce. A dvě oka spletu s náklonem vpravo. A zase tři oka hladce. Nahodím tři oka hladce. Nahodím tři oka hladce. Dvě spletu s náklonem vlevo. Jedno oko hladce a dvě oka spletu s náklonem vpravo. Tři oka hladce. Nahodím tři oka hladce. Nahodím tři oka hladce. Dvě spletu s náklonem vlevo. Oko hladce a dvě oka s náklonem vpravo. Hladce. Nahodím tři hladce. Nahodím tři hladce. Dvě spletu s náklonem vlevo. Oko hladce a dvě oka s náklonem vpravo spletu. Tři hladce. Nahodím tři hladce. Nahodím tři hladce. Dvě s náklonem vlevo, oko hladce. A dvě s náklonem vpravo. A zase tři hladce. Nahodit tři hladce. Nahodit tři hladce. Dvě s náklonem vlevo. Hladce a dvě s náklonem vpravo. Tři hladce. Nahodit tři hladce. Nahodit tři hladce. Dvě s náklonem vlevo. Hladce a dvě s náklonem vpravo. Tři hladce.
nahodit 3 hladce, nahodit 3 hladce, dvě splést s náklonem vlevo, hladce, a dvě splést s náklonem vpravo. Jedna, dvě, tři, nahodit, jedna, dvě, tři, nahodit, jedna, dvě, tři. Krajové oko 2, 4, 5 légy a 2, 4, 5 musí zbýt. Takže teď upletu. Spletu dvě oka, hladce s náklonem vlevo, jedno hladce a dvě oka s náklonem vpravo. A zbylo tady pět ok. Upletu tři oka hladce, jedna, dvě, tři, nahodím a dvě oka hladce. A mám tady légu. Hladce. Zrubové strany, krajové oko sejmu, pletu pět ok légu, hladce, a ostatní oka zase pletu obratce. Až do konce řady, kromě légy, pletu obratce. A sejdeme se v 15. řadě. 15. řada. Zase pletu légu. Dvě, tři, čtyři, pět. A dvě oka spletu hladce s náklonem vlevo. A dále budu pokračovat vzorem. Tři oka spletu hladce vlevo s náklonem. Tři oka spletu hladce s náklonem vlevo. Nahodím jedno oko hladce. Nahodím tři oka hladce. Nahodím jedno oko hladce. Nahodím tři oka spletu s náklonem vpravo. A tři oka spletu s náklonem vlevo. A ještě jednou spletu tři oka vlevo.
nahodím jedno oko hladce, nahodím tři oka hladce, nahodím jedno oko hladce, nahodím tři oka spletu s náklonem vpravo, a tři oka spletu s náklonem vlevo. A zase spletu tři oka s náklonem vlevo. Nahodím jedno oko hladce, nahodím tři oka hladce, nahodím jedno oko hladce, nahodím tři oka spletu s náklonem vpravo a tři oka spletu s náklonem vlevo. Pokračuju po vzoru. Tři oka spletu s náklonem vlevo. Nahodím jedno oko hladce, nahodím tři oka hladce, nahodím jedno oko hladce, nahodím tři oka spletu s náklonem vpravo, a tři oka spletu s náklonem vlevo. A zase opakuju vzor. Tři oka spletu s náklonem vlevo. Nahodím oko hladce. Nahodím tři oka hladce. Nahodím oko hladce. Nahodím tři oka spletu s náklonem vpravo. A tři oka spletu s náklonem vlevo. A pokračuju po vzoru. Tři oka spletu s náklonem vlevo. Nahodím jedno hladce. Nahodím tři hladce. Nahodím jedno hladce, nahodím a tři spletu s náklonem vpravo. Další tři spletu s náklonem vlevo. A pokračuju vzorem. Pokračuju opakování vzoru. Tři oka spletu hladce, tři oka spletu hladce s náklonem vlevo,
nahodím oko hladce, nahodím tři oka hladce. Nahodím oko hladce, nahodím tři oka spletu s náklonem vpravo. A tři oka spletu s náklonem vlevo. Opakuju vzor, tři oka spletu s náklonem vlevo. Nahodím oko hladce, nahodím tři oka hladce. Nahodím oko hladce, nahodím tři oka spletu s náklonem vpravo. A tři oka s náklonem vlevo. A zase tři oka s náklonem vlevo. Nahodím oko hladce, nahodím tři oka hladce. Nahodím oko hladce, nahodím a tři oka s náklonem vpravo. A tři oka s náklonem vlevo. A zase tři oka s náklonem vlevo. Nahodím oko hladce, nahodím tři oka hladce. Nahodím oko hladce, nahodím a tři oka spletu s náklonem vpravo. A tři oka s náklonem vlevo. Tři oka s náklonem vlevo. Nahodím jedno oko hladce, nahodím tři oka hladce. Nahodím oko hladce, tři s náklonem vpravo. A tři s náklonem vlevo. Krajové 2, 4, 5 a zůstalo mi tady 3, 6 oček. Takže upletu ještě tři s náklonem vlevo. Nahodím jedno hladce. Nahodím a dvě hladce.
na zbývající si upletu hladce. Ale já si tady v téhle fázi budu vyplétat dírku na knoflík, takže upletu jedna a dvě. Dvě si spletu. A hodím hladce. A 16. řada je řada obratce. A tento vzor se sestává z 16 řad. To znamená, že od první do 16. řady, která bude teď ještě ta obratce, toto byla 15. 16. bude obrácená. Takže těchto 16 řad se bude opakovat do takové délky, do jaké budete šatičky chtít mít dlouhé. Já ještě uvidím, ale myslím si, že tento vzor budu opakovat třikrát. To znamená třikrát po 16 řadách. Jo? Takže teď upleteme ještě obrácenou řadu. Všechna oka obratce, kromě légy. A dále budeme vzor opakovat do té délky, do jaké budeme šatičky chtít mít dlouhé. Upletla jsem trojí opakování vzoru. Jeden vzor se sestával z 16 řad. Okraj šatiček jsem ukončila 6 řadami vroubkovým vzorem, což znamená, že všechna oka jsou pletena z lícové i zrubové strany hladce. Nakonec jsem oka uzavřela obvyklým způsobem.